Jeden z prvních podzimních lampionových průvodů jsme zastihli ve Vyšším Brodě. První říjnovou sobotu se tady setkali děti s rodiči i prarodiči před městským informačním centrem v parku na hlavním náměstí, aby rozsvítili svoje lampiony a prošli se městem. Lampionů tady bylo k vidění nepočítaně a zvlášť ti nejmenší si dali při výběru toho svého hodně záležet. Jaký máš ten lampion, jak si ho vybírala, kde si ho koupila? Tam nahoře v krámu, tam dole a potom nahoře po schodišti. Aha, tak je vidět, že to byl velký výběr. Proč jsi vybrala tenhle ten lampionek? Protože se mi moc líbil. Převládaly bezpečné modely s ledkovými světly, ale větší kluci si nenechali ujít příležitost zapálit ve svých papírových svítidlech opravdové svíčky. Letošní lampionový průvod přinesl proti těm předchozím hned několik novinek. Letos jsme to obrátili, jdeme tady z centra od radnice po náměstí, zase mezi panelákama, tou nejoblíbenější částí a více jak fotbalovému hřišti zpátky ke škole, že jdeme jako v protisměru proti bývalým trasám, to, co bývalo. A jakou to tady má tradici, ten lampionový průvod? Asi 7. rok, tak zatím každý rok a roky předtím běželi taky, takže já si vzpomínám, už jako, já jako malý už jsem chodil na lampionový průvod. Lampionový průvod měl nakonec asi 150 lidí, kteří mířili za dalším dobrodružstvím. Jelikož jsme chtěli donutit, aby šli jasteckou odvahy, aby se poprali se strachem, tak dostanou bursta až po prolití stezky odvahy. Proto taky ten čas je 5 hodin, ještě je vidět, ty nejmenší začnou jako první, tak to projdou ještě víceméně skoro za světla. A ty odvážnější starší můžou jít potom už za větší tmy. Jsme na ně připraveni počkat třeba do 8 do 9 hodin, ale uvidíme, jestli to vydrží nebo nevydrží. Ale ty postavy, které tam ani čekají, nejsou nějak moc strašidelné. Většinou jsou to známí, takže se poznávají mezi sebou i ty děti, co tam přijdou, ty děti. V průvodu městem šli děti statečně. Ještě netušili, že je v lese čeká vyšebrodský hejkal, bludičky a další strašidla. Také Vyšebrodská městská knihovna se v říjnu přidala k týdnu knihoven, celostátní akci, která se konala už po 19. I tady pro své čtenáře přichystali celou řadu neobvyklých setkání, při nichž se dozvěděli ještě více než při svých pravidelných návštěvách. Letos, stejně jako předcházející roky, se zaměřují hlavně na děti ze základní školy a z mateřské školy, takže jsme připravili to klasické pro ty menší seznámení s knihovnou, s prací knihovníka, chování se ke knížkám. A pro ty starší letos máme zaměření na informace, zdroj informací, nosiče informací, se zaměřením na knihovnu, takže vyhledávání knížek na regále a hlavně v katalozích. Už to tak relativně malé děti zvládnou se zorientovat v tomto množství informací, které jsou stažené vlastně do toho lístku, jak vy říkáte? No, my je to musíme naučit. Určitě jsou schopní zjistit název knihy, autora knihy, spousta z nich, protože se stydí knihovníka zeptat. Tak ten katalog, který tady mají k dispozici, neustále samozřejmě používají a já se je snažím těmi ťukavými návody prostě směřovat k tomu, jak ho použít správně. Čtvrťáci se v knihovně cítili jako doma a na většinu otázek ohledně informací, jejich zdrojů a nosičů odpovídali s přehledem. Došlo i na praktické úkoly. Podle katalogových lístků museli děti vyhledat v regálech dané tituly a orientovat se v tom, kdo je autor, ilustrátor nebo vydavatel. Ve zdejší knihovně je možné vybírat z 15,5 tisíce knih. 4 tisíce z nich jsou určené dětem. Vyšebrodská knihovna má 300 čtenářů, z toho necelou stovku dětských čtenářů. Já samozřejmě bych uvítala, kdyby těch dětských čtenářů bylo víc a snažím se je motivovat, tak snad se to povede do budoucna, bude těch čtenářů více. Prvostupňové děti chodí ve větším počtu a ty zdárnější, kteří potom odcházejí na gymnázia, nás potom už nenavštěvují, protože samozřejmě navštěvují knihovnu v místě, kde navštěvují školu. Z Vyšebrodské knihovny si děti určitě odnesou užitečnou dovednost. Budou umět dobře hledat v katalogu a snad je to dovede i v dalších letech k těm nejzajímavějším knížkám. Výskyt léčivých silic v Hrudkově u Vyššího Brodu byl jedním z témat setkání Pestré kameny, které se zabývá ozdravným potenciálem přírody. Otázka s velkým otazníkem. Kde v jižních Čechách je něco, obecně řečeno něco, co by se dalo klasifikovat a kvalifikovat jako léčivá síla přírody? Kolik je toho tam a dá se to prakticky použít? To jsou ty otazníky. A my na to v programu, který se jmenuje Geomet,
geomet, jako geografické a geologické medicínské souvislosti se pokoušíme najít odpověď. Je velice krásné zajímavé výsledky obsahu těch léčivých balzamických silic v lesním vzduchu vyšly v lokalitě Hrudkov. V Hrudkově už existovala léčebna zaměřená na plicní choroby. Od roku 1963 se tady léčili nemocní s tuberkulózou. Později přibývalo pacientů s chronickou obstrukční plicní nemocí a astmatem. K léčebným metodám patřila také přírodní inhalace. Právě tady na Šumavě je velký výskyt přírodních léčivých látek ve vzduchu, které vlastně my tím, že je vdechujeme, tak významně pozitivně ovlivňují různými směry náš dýchací systém. Areál léčebny už je několik let uzavřený. Léčebna Hrudkov, bývalá plicní léčebna, je ve vlastnictví Českobudějovické nemocnice. Víte, že už řadu let je zavřená. Pro nemocnici České Budějovice je to zbytný majetek. Uvažovalo se o možnosti prodat tuhletu léčebnu. Myslím si, že na takovém místě, v takové přírodě je to skoro škoda. Je to velmi cenný majetek a v dnešní době by mohl být využit i způsobem, který by se ani místním, ani jeho českému kraji nelíbil. A my jsme začali uvažovat, jestli nevyužít toho potenciálu, který v té krajině a v tom okolí Hrudkova je. Jednali jsme o tom samozřejmě se starostou, jednáme o tom s nemocnicí České Budějovice. Vyšší Brod obnovení léčebny podporuje a podniká i konkrétní kroky k zachování unikátní lokality. A my jsme v původním územním plánu měli rodinnou zástavbu pod léčebnou. A právě teď jsme se rozhodli, že podpoříme tenhle projekt i tím, že zrušíme tu rodinnou zástavbu, aby jsme opravdu omezili ty škodlivé vlivy, kouření z komínu třeba. A chceme tam opravdu, aby to prostředí kolem Hrudkova nebylo ničím narušováno. Léčebna kdysi dávala práci až 120 lidem z okolí. Ta investice je jedna věc. Kraj je velmi silná organizace, docela určitě, pokud se rozhodne tohleto podpořit, je schopen to zvládnout. Nicméně ta druhá otázka je provoz. A tam je třeba jednat o tom, kolik mohou pomoci zdravotní pojišťovny ve financování, nakolik tam bude ta léčebná funkce a nakolik to potom může být taková ta zdravotně rekreační funkce. Tohle to všechno je před námi. Vyšší Brod ještě koncem roku investuje do dopravní infrastruktury města. Finanční prostředky město použije v části Těchoraz. Začínáme s opravou místní komunikace na Těchorázu. Budeme ji opravovat asi v délce 1200 metrů a ta investice je i z DPH 2 miliony 300 tisíc korun. V příštím roce se plánuje oprava silničního mostu za benzinovou pumpou, tak to bude jedna z možných objížďkových tras směrem na Studánky. Proč jste se rozhodli právě pro tuhletu komunikaci? Poněvadž v letošním roce se nám nepodařilo udělat některé investiční akce, hlavně díky tomu, že jsme nedostali dotaci od ministerstva zemědělství na kanalizaci, tam jsme nesplnili požadavky. My máme tu smůlu, že už máme hodně odkanalizováno, čiže už máme přes 85% a ten dotační titul byl právě pro města, kde tuhle podmínku ještě nesplňovali a hlavně byl tam ještě další ukazatel a to bylo napojení 100 ekvivalentních obyvatel, trvale bydlících v místní části. A my jsme měli jenom 85, takže čekáme na další výzvu, která by měla tenhle požadavek už eliminovat a bude tam počet ekvivalentních obyvatel, čiže to je včetně firem, které tam sídlí. Nový asfaltový povrch cesty určitě udělá na přes rok radost nejen místním, ale také cyklistům. Bere tudy totiž cyklistická trasa kolem Vyššího Brodu. Už po šesté se ve Vyšším Brodě setkali příznivci jarních květin, aby tady při krokusiádě zasadili cibulky, jejíž květy ozdobí trávník ve zdejším parku na náměstí. Město přispívá na nákup nových cibulovin 3 000 korun. Tak podle toho, co jsme počítali, tak bychom tu měli mít přes 4 000 krokusů, kolem 800 sněženek a kolem 500 ladoněk. Letošní ročník zkrášlovací akce se málem nekonal. Může za to počasí, protože loňská zima byla velice mírná bez sněhu, letošní léto bylo takové, jaké bylo, bylo horké bez srážek a my jsme si nebyli jistí tím, že půda v parku byla poměrně vyschlá, jestli by to ty
cibulky, krokusů a sněženek a ladoněk by to přežily. Naštěstí nám alespoň trošku zapršelo, takže doufáme, že přežijí. Co ta účast, je spokojená, je podobná jako v obvyklých ročnících nebo je větší? Je trošičku menší, my jsme letos kvůli počasí ten termín posouvali trošičku dozadu, posouvali jsme i čas, normálně jsme se scházeli v 10 dopoledne, dneska se scházíme odpoledne, ale i přesto, že je zataženo, trošku nám krape, tak přišlo 50 účastníků, což je skvělé. Zasadit své krokusy sem přicházejí vyšebročtí opakovaně. S motyčkami a kbelíky se pouští do zahradničení dospělí i děti. My jsme přišli asi po pátý, jednou jsme vynechali, jinak chodíme každý rok a přišli jsme, protože na jaře ten park vypadá úplně úžasně, tak chceme trošku přispět a děti se k tomu taky vedou, že se může něco udělat a potom z toho sklízají tu krásu a mají z toho dobrý pocit. Já jsem tu asi po třetí. Já asi taky. No a proč chodíte? Mě to baví tady takhle sázet. Ano, chodíme pravidelně. Proč to děláte? Máme to rádi, rádi se na jaře díváme, jak krokusy kvetou a dcera se chodí dívat přesně ty, které zasadila. Až budete Vyšším Brodem projíždět na jaře, nezapomeňte se zastavit v parku a obdivovat krásu prvních jarních květů. Ty tady vydrží zdobit park celých 14 dní.